Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Fred a já vás vítám opětně ve středu u dalšího videjka. A dneska to nebude o ničem jiném, než o mém telefonu iPhone 13 mini, které jsem zakoupil minulý rok v létě. Každopádně se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku, no a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže jak už jsem říkal, určitě se dneska podíváme na tento malinký telefon s názvem iPhone 13 mini. V tomto případě červená varianta a 128 GB úložiště. Proč jsem si ho koupil a tak dále se dozvíte v dnešním videu. Let's go! Takže jako první věc, která byla, je určitě systém. Určitě víte, že já mám rád jak Windowsy, tak i iOS. Android jsem už nějakou dobu nepoužíval a můžu vám říct, že mi to ani trošičku nechybí. Každopádně, každý systém má své pro a proti. Já prostě volím, co se týče telefonu, iOS, protože jsem s tímto systémem nadmíru spokojený a ty omezení, které ten systém má, se dají krásně obejít. Případně jsou jiné služby, které nahrazují ty androidácké, které jsou ale plně otevřené. Což samozřejmě v důsledku zjistíte, že je celkem fajn. Aspoň v mém případě. Další věc, design. Mně se strašně líbí prostě ty hranaté designy, jo, ten foťák, že to tady umístit diagonálně, aspoň to ten telefon dělá zajímavější. Jako za mě prostě ten telefon vizuálně vypadá velice dobře. Není to tak úplně dávno, asi 4-5 let zpátky plus minus, kdy jsme s kamarády seděli u stolu na obědě, v té době jsem ještě chodil na učňák. No a teď jsme se tak jako bavili a já jsem v té době měl iPhone SE, jo. To znamená ten ještě úplně první SEčko, které bylo v těle 5Ska. No a já jsem tehdy říkal, jaké by to bylo fajn, kdyby zachovali ten vlastně design, to hranaté, akorát by ten telefon jenom zvětšili a displej by dali přes celou obrazovku, teď ten telefon by vypadal celkem hustě. Dámy a pánové, zhruba o 4-5 let později Apple přišel s tímhletím. Samozřejmě nemůžete teďka říkat, že 13 je první, 12 byla první, to je samozřejmost, ale chápeme se. To je taky důvod, proč jsem nešel do 12 mini, na kterou jsem čekal, ty blaho, jak nevím co. Důvod byla baterka. Ale o tom až později. Dalším důvodem, který může být, je velikost samotného těla jako takového. Mini varianta mi přišla nejvíc sympatická. Teď se právě dostáváme k tomu 12 mini, 13 mini, jo. Čekal jsem na to, ale 12 mini jsem nekoupil z důvodu baterie, protože tam byly velmi, velmi negativní komentáře tady tohoto typu. Takže jsem počkal ještě rok, protože jsem věděl, že už se chystá 13 mini a ta tento problém speciálně vyřešila. Jednak díky chipsetu a 15 Bionic, ale hlavně díky tomu zpracování, kdy se Apple zaměřil hlavně na šetření energie baterie. Samozřejmě záleží pořád, jak ten telefon využíváte, OK? OK. Dalším důvodem je fotoaparát. Fotoaparát je úžasný. Tady můžeme najít ten samý foťák, jako je ve 12. Jo, to znamená, že noční režim, ultraširoký, videa ve 4K v 60 snímcích, špičková. A ta optická stabilizace, úplně paráda. Jako za mě prostě iPhony mají jedny z nejlepších videí. Fotky jasně, mají asi některé konkurenty, ale já Sony, Samsung a podobně. Nicméně, co se týče videí, tak na tyhle telefony, nezlobte se, prostě nic nemá. Jo, říkejte si, co chcete. Lepší telefon jsem v ruce nedržel, to už jsem držel snad všechny značky v ruce, ale Apple tady v tomhletom prostě vítězí na plném úvazku. OK? OK. Další věc je samozřejmě podpora, jak jistě víte,
eSIM, nebo takzvané ty nahrané SIMce, jestli mě chápete. Tady tu absenci bych klidně oželel, protože jak jistě víte, tak já používám klasickou fyzickou SIMku. No a... Ale zároveň, když chcete více SIM karet, tak proč ne? Tak můžete mít jednu takovou, druhou makovou, třetí švestkovou, jo? Takže jako úplně paráda. Další věc, která se mi strašně líbí na těch iPhonech a jako celek, je samozřejmě stereo reproduktory. Jako nikdy jsem to nepocítil, ale teďka jsem prostě se známým a jo, jsme seděli prostě a teď jo, tady je to videjko, jo, bla, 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 bla. No a teď prostě jako tady vám hraje reprák, tady vám hraje reprák, prostorový zvuk, hej, stereo, paráda. V životě jsem to neměl, tohle byl první telefon, který ho má za moji éru, jo, a můžu vám říct, že úplně paráda. Jako já si nemůžu stěžovat, je to fakt bomba, topovka. Další důvod, proč jsem si ho koupil, je ta kompatibilita a hlavně pětiletá vlastně podpora. Co to znamená? Nechtěl jsem si kupovat zbytečně jak předtím u 6S, starší model. Koupil jsem rovnou ten nejnovější, který byl dostupný z té řady. Samozřejmě jo, když se bavíme 13, 13 mini, 13 Pro, 13 Pro Max, tak tady ten samozřejmě kvůli velikosti mi přišel nejvíc adekvátní. No a samozřejmě pětiletá záruka, když si připlatíte samozřejmě, ale hlavně pětiletá podpora. To znamená, že iOS až tak do, pokud to vyjde teda číselně za sebou, tak do iOS 20, 21 asi, tam to bude přelom, možná když se Apple nějakým způsobem ještě rozhodne, tak možná ještě 22, kdo ví. Každopádně vím, že do iOSu 21, pokud by, znovu podotýkám, pokud by to šlo nějak postupně, tak mám jistotu, že mám podporu a to se mi neskutečně líbí. Takže let's go! Jako těch důvodů samotných o těch koupí by bylo jako několik. Samozřejmě nejvíce budeme asi dneska zaměřovat na typ používání toho telefonu a samozřejmě výdrž, na kterou jste určitě všichni čekali, co k ní řeknu. Většina lidí řekla ten den a půl. Já říkám 4 až 5 dní. Proč? Následující. Já jsem člověk, který telefon využívá výhradně na komunikaci, jsem tam nějaký ten Facebooček, Instagramek, dobrý TikTok, by the way, kotička. Jo, takže prostě jako úplně parada. Ale nejsem takovej, že gaming, jo, to bych si na to koupil klidně Pročko nebo Pro Max, ať se mi to hraje dobře, anebo rovnou k tomu slouží tenhle ten počítač, na který právě nahrávám. Takže já jsem spíše ten sociální typ, který když už sedne k mobilu, tak si na něm vyhledá určité situace, věci a podobně. Co se týče samotného displeje, ten výřez tady pořád máme. Já samozřejmě teďka aktuálně využívám, já vám to schválně ukážu na kameru. Já teďka využívám tapetu, která ten výřez krásně skrývá, OK? Takže já si myslím, že je v celku úplně v klidu. Jak ten výřez je trošičku, o trošičku je menší než u klasického telefonu, ale nebral bych to úplně jako wow, jo? Výřez jako výřez, OK? Ale teď zpět k tomu využívání. Důležité je, že člověk jako já, který ten mobil nemá věčně v ruce a jenom sem tam ho vezme, když fakt něco potřebuje nebo se zrovna nudí, má volnou chvilku nebo tak, nebo si potřebuje něco vyhledat a je ve škole zrovna, tak 4denní výdrž na 100%. Úplně pohoda, já jsem nadmíru spokojený s tou výdrží a co se týče samotného nabíjení, topovka, paráda. Teď se k tomu samozřejmě dostáváme k typu člověku. Samozřejmě, když budete člověk, který furt jede Instagramy, který furt jede TikToky, který pořád jede Facebooček, jo, storyčka, fotečky, videjka, jo, a nevím co všechno, tak počítejte s tím dnem, ale to je opravdu tak na hraně. Možná, že byste byli možná i nuceni si sebou tu nabíječku přece jenom vzít, protože k večeru už by mohl hlásit 20%. Nicméně to u mě nehrozí, tohle byla cílovka přímo pro mě, takže já jsem s tímto telefonem nadmíru spokojený. Každý si říká, co chce, jako iPhony mají dobrou výdrž, ale musíte vědět, jak na to. Další princip je toho, jak máte nastavený telefon, to znamená vypnutý aktualizaci na pozadí, automaticky jas vypnutý, protože když celou dobu používám zhruba takovýhle jas, tak je mi to asi úplně jako zbytečné mít automaticky, aby mi to pak venku svítilo zbytečně, když na to stejně vidím, OK? A zbytečně to pak žere baterku. Samozřejmě důležité je, že já používám tmavé tapety, jak můžete vidět, tak tady mám tuhletu. Samozřejmě, když na to přijde, tak na ploše používám černou. Proč? Jednak vidím každou ikonku tak, jak by měla být a prostě nemám s tím absolutně žádný problém. Topovka.
Pak samozřejmě se jedná o nastavení jako to rozostření, jo, že když prostě sjedete, tak aby tam nebylo to rozostření v pozadí, jo, a tady ty kravinky, když si povypínáte, tak rapidně zvýšíte výdrž té baterky. Ale zase, pořád záleží, jak ho využíváte, když na něm furt budete, tak možná ušetříte procento dva, nevím, ale pokud jste jako já, tak ušetříte i několik hodin a to se vyplatí. Samozřejmě úspora baterie tady asi není o čem, ta je prostě špičková a to ani Android snad takovou úsporu nemá, pokud se nebavíme o ultra spořiči baterie, ale to tady nehrozí, díky bohu. Takže jo, tohle by bylo všechno o tomhle nádherném 13 mini. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. No a já se na vás v tuto chvíli budu těšit opětně v dalším videu. Mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.